tankování jedno debilní. Je hodně optimistický mít tady tři pisoáry, jakože by tady bylo, to snad tady není ani tolik lidí. Kachnu nemají. Celý je to tady takový, já nevím, no, jak u starých lidí na dvorku. Tady jsou prostě pohozená paleta. Ahoj, tady Plešatý. Já vás zdravím v tomto pořád ještě trochu svátečním čase a dnešní video bude jak jinak než o jídle. Já jsem dostal hlad a přemýšlel jsem, kde si dát nějaký pořádný dlabanec. No a zjistil jsem, že kousek odtud, v obci Hazlov, se kdysi natáčel pořad Ano šéfe. Prostě natáčel tady Polreich u nás v Karlovarském kraji. No a ta restaurace se jmenovala a pořád se jmenuje Kuželna. Tady za náma je v budově bývalý jednoty strašidelný zámek, vole. Bolševický bytek, vole. Vypadá stejně dobře jako všechno, co tady ty bolševici udělali v téhle zemi, ty vole. Takže dneska pojedeme do Kuželny, no a abychom mohli ochutnat co nejvíc jídel, tak jsem vzal nejenom svoji překrásnou manželku, ale taky naše dvě zlobivé děti. Tady je jedno a druhý už je připravený na cestu. Takže jedeme do Hazlova. Tankování jedno debilní. Tak, Hazlov, a jsme tady, jsme kousíček od Aše, jsme v pohraničí, kousíček od Německa a za chviličku už budeme u restaurace Kuželna. Tak se na to zvědavej. Hele, poznávám to už z toho pořadu, že by tohle mělo být ono. Uvidíme si tady parkoviště. Že by tady bylo parkoviště pro hosty. Zásobování restaurace, zákaz zastavení 5 metrů, tak do prčic, kam to mám dát? Ale tak asi tady je takový nějaký urbex, tyjo, koukám, to vypadá dobře, úplně. Vždycky mám chuť takovou budovu prolíst. Tak, zaparkovali jsme, všichni čtyři máme strašný hlad. A já mám v plánu dát si, jestli je teda budou mít na jídelním lístku některý jídla, který si dal Polreich. No a jídlo, který mě tam zaujalo nejvíc, byl, říkali tomu tuším, bolševický biftek. Hrůza, vajíčka, topinka s kečupem. A když jsem to viděl, ten díl, tak jsem si tehdy říkal, jestli tohle není nejhorší restaurace, v jaké kdy Polreich točil. Tak to pojďme zjistit. No a teď už na menší kameru, ať nejsem tak nápadnej. Máme tady takovou příjemnou zimní atmosféru, pozůstatky sněhu, ale já nemůžu spustit oči tady z tohohle stavení, co to asi dřív bylo. Ale koukejte, tam už roste bříza z toho jednoho okna. Masakr. Tak. Restauraci nabíjíme nápoje sebou, pivo, limo, zelňačka. Je, zelňačka tu si dám, na to mám chuť. Frankfurtská kuřecí vepřový řízek. Kachna mix. Super. Tak. Šup. Dobrý den. Ale začíná to zajímavě, já doufám, že mě vidíte. Ale oni mají prý dneska nějaký, nevím, jestli jenom dneska proškrtaný jako jídelák, jo. Že je jenom vepřový řízek, kuřecí řízek, jelení ragú a pici. Říkala paní, nic jiného. Tak tohle to, vole, jestli neskončí teda velikým průserem, tak to bude překvapení století, ty vole. Já jsem jenom ještě jednou vyšel ven, abych se podíval to, co mají nad té ceduly, protože tady píšou zelňačka, frankfurtská, kuřecí vepřový řízek, kachna mix, zelí mix, knedlík. A když jsem se zeptal na tu zelňačku, tak paní se jde zeptat, uvidíme, ale říkala, že kachnu nemají. Tyhle, to je souvolí. Jo, což už samo o sobě, prostě oni něco avizují hned na začátku, nemají to, já točím venku, protože tam je hrozně málo lidí, tam je pár štamgastů, ale jako nikdo tam nejí. Takže jako zatím ten pocit z toho je nic moc, no, jako už to, že prostě na začátku avizují něco, co nemají, je na prd a nikdo tam není. No, je tam hrozně málo světla, tak snadně uvidíte. Takže ten můj plán, že si dám něco z těch jídel, co měl Polreich, tady asi nevíde. Takže zelňačku nakonec mají, tak jsem si dal zelňačku, chtěl jsem tady prostě si dát něco originálního, ale jak říkám, no, je to tady omezený, takže jsme skončili u toho, že máme kuřecí řízek, smažený hermelín, no ale co tady mají a co měl zároveň Polreich, tak je pizza La Bella. Pizza zapečená hermelínem, jo.
která je za 159 korun. Je tam šunka, anglická slanina, kukuřice, žampiony a hermelín. Jinak k těm cenám, abyste měli představu, tak vepřový nebo kuřecí řízek je za 150/149 korun. Chtěl jsem k tomu vařený brambory. Jediný, co mají, tak jsou smažený krokety nebo hranolky. To mě vždycky štve, když jako je jenom smažená příloha. Chtěl jsem si dát kaťák, ale ten teďka nemají. Že je to takový naprtno. Už ten začátek jako zklamání, no. Jo, mají tady za normální okolnosti, asi nevím, co dneska se děje, je všední den, mají normálně pivní topinku s pivní masovou směsí, struhaným sýrem a šnitem našeho piva za 129, tak to bych si zrovna třeba dal, ale nedám. Pak tady mají normálně bramboráčky s kysaným zelím za 79, utopence za 59, nakladený hermelín za 79, takže, ale jak říkám, no, takže, co bude? Bude pizza? Bude. Kuřecí řízek, bude hermelín a bude zelňačka. Tak uvidíme. Já jsem hlavně zvedavý na tu pizzu, protože Paul Reich je hodně, hodně kritizoval. Pizza je úplně blbě, jo. To je prostě kus placky na tom narvaný hromada, že jo, těch surovin a... Tak nám tady rozsvítili, takže máme trochu víc světla, což je super. Já jsem říkal, že je všední den, ale ona je sobota, ale chtěl jsem říct, že není žádný jako státní svátek. A tak zjistíme, jestli je to ovlivněno tím, že je sobota, nebo proč mají tak omezený menu dneska. Tak paní říká, že to není tím, že je sobota, ale že prostě ten jídelní lístek mají takhle seškrtaný teďka dlouhodobě, že prostě na jídlo chodí hrozně málo lidí. Jo. Takže abyste nebyli překvapeni, pokud sem přijedete, že mají řízek, smažák, ragu a pici. Ale těch pic mají jako poměrně velký výběr. Pojďme se ještě kouknout, já už mám mezi tím polívku, nemám hroznou chuť, ale chci vám jenom ukázat, co tu mají za pici. Mají tady žampionovou za 119, tu labelu, to jsem vám říkal, pak tady mají salámovou třeba za 129, což je jako fakt nízká cena, uvidíme, jak je to velký. A uvidíme, jak bude dobrá hlavně. No a pak je tady pizza Hawaii za 129. Tak, jdeme na to. Máme tady teda polívku. Vypadá fakt poctivě. Já jsem jako milovník zelňaček. Já fakt mám hrozně rád zelňačky. Mám rád boršť. Koukneme se na tu zelňačku. Vypadá to, že je to fakt veliká porce. A jako fakt poctivě vypadá. Ale tady vidím nějakou klobásku. Velký kusy brambor, spousta zelí. Tak ji ochutnáme. Mně se fakt jako líbí. Tak, uvidíme, jak je horká. Ježiš, že to je horká. Ale strašně. A to je dobře. Mám vždycky takový jako lepší pocit, když ta polívka horká, si říkám, pokud tam stále dlouho a takhle ji jako převařili, tak i kdyby jí něco bylo, tak by jí pak nic být nemělo, ne? Nebo se pletu. Jinak, než ta polívka schládne. Davide, zrovna mi píšeš ty, když to budeš stříhat, tak to, že teďka musíš vystříhnout, tak je tvoje chyba. Tak, ježiš. Tak, než ta polívka schladne, tak jsem se paní ptal, jak je to s těma kuželkama, protože se jmenuje kuželná. Ten Paul Reich vlastně v tom díle ukazoval, že tady se hrajou kuželky. Oni furt říkali, že je to rozdíl oproti bowlingu. Tak jsem se taky chytal na kuželky, nikde to tady nevidím, asi tamhle v tom vedlejším sále. A paní zase říkala, že neví. Takže tady jako fakt problém s tím personálem, ono už to bylo před těma x rokama v tom pořadu, že prostě... Jo, byl problém. No a je evidentní, že prostě personál neví, no. Takže, hlavně je brambor je dobře udělaný, tak akorát není ani převařený a ani když do něj kousnete, tak se nedostanete na nějaký jako tvrdší neuvařený místo, což je super. Krásně to voní, ta vůně je fakt úžasná. Ale musím říct, že já mám rád skoro všechny zelňačky, takže já jsem v tomhle dost nenáročný, ale tohle fakt jako vypadá, že je dobrá. To je zvláštní a vůbec to není špatný. Ona chutná mnohem víc po česneku, než jakákoliv jiná zelenička, jakou jsem kdy jedl. Fakt jako česneková zelenička, ale dobrý. Chutnáme hlavně tu polívku. Ale to je geniální. Ne, že by ten česnek vyloženě přebíjel chutí zelenčky, ale je tam cítit, jako tohle se mi líbí. Já mám vždycky rád, když je něco trošku originálního a tohle mi přijde jako dobrý. Piláčku, nebude vadit, že budu dneska česnekáček. Ne. Tak já dneska budu česnekáček. Jsem dostala chuť na alioli s tou španělskou bagetou, pamatuješ? Jo, jak cítím ten česnek z té polívky. Bych si dal taky alioli, ale to se dá doma udělat, ne? Jo, šlo by to. Tak uděláme alioli doma. Jo, jenom musíme koupit citrony, jak máme všechno. A nějakou dobrou bagetku.
Mimochodem, pokud nevíte, co je Alí Olí, podívejte se na pár mých videí ze Španělska, mluvím o tom prakticky pořád, hlavně tady v tomhle videu. Teď bys měl být nějaký odkaz? Jo, takhle nějak to funguje. To úplně voní až ke mně za půl. Takže, česneková zelenička je fakt dobrá a je to veliká porce. No ale, vzhledem k tomu, co vlastně zaznělo v tom pořadu, že oni to dotujou a ten porech, jako říkal, že bude zázrak, pokud to udrží, tak mě hrozně překvapuje. Je tady strašně málo lidí, mají proškrtanej celý jídelní lístek. Co se týče obsluhy, ta vůbec neví, která by je. Mají prostě venku jídla, který se nedají objednat, tak mě jako překvapuje, že furt to tady je, jo, ta restaurace. Teď mě napadá, Milášku, je to ta stejná restaurace, jako byla v tom Polorechovi? Mně přijde, že jo, i ty židle, když se podíváš, tak ty tam měli v záběru. Jo, ukáž židle. Jo, vypadá, že to je ono. Akorát jsem myslel, že je ten prostor propojený s tou kuželnou, jak mi to přišlo v tom Polorechovi. Mně ne. A tak, zelenečka výborná. Už mi přinesli další hlavní jídlo. A to fakt vypadá jako, že ta porce je obrovská, jo. Tohle je prostě dva velký kuřecí řízky, tenoučky hranolky. Uvidíme. Takže, a ty máš teda smažený hermelín. Já mám hermelín, brusinkovou omáčku a hranolky. Já s dovolením ochutnám tu brusinkovou omáčku. Protože já, jak často recenzuju hotely, tak vždycky tyhle ty věci mě zajímají. Ty různý džemy a tohle vypadá možná, že je, zrovna asi nebude úplně brusinková omáčka, že to bude nějaký džem nebo něco. Takový normální k tomu tady tohle. Jo, takže mě tohle hrozně zajímá, to je taková moje jako profesionální deformace z těch hotelů. Jak vidím si něco takového, jako, co vypadá jako džem nebo marmeláda, tak to potřebuji ochutnat. Jak moc je to nebo není umělý, takže já doufám, že to vidíte, tady je fakt mizerný světlo. Je dobrý, vypadá jako, že fakt jsou celý brusinky. Takže ty brusinky nejsou žádná umělá hmota, jsou v tom fakt kousky brusinek. No a mezi tím nám přišla pizza a je to pizza La Bella, kterou vlastně tady měl přímo Polorajch, jo, pojďte se kouknout. Takže co tam všechno máme? Ona vypadá teda hodně podobně jako v tom pořadu. Tady jsou kousky hermelínu, tady je nějaký žampion, šunka, tady je vidět slanina a kukuřice. Jsem zvědavý, jak bude vypadat. Co jak bude vypadat, hlavně jak bude chutnat. No a máme tady sýr. Je pěkně udělané, jenom jsem ho rozřízla a už vytekl krásně, že jo? Jo, hele, to je super. A já ho ochutnám. Tady vlastně Polorech tehdy řekl, že začne v Česku vyrábět sír hermelín, to musí být nejlepší biznis. Ty už mám továrnu na hermelín v Čechách, to musí být kšeft tak v sténu. I ta strouhanka je křupavá a je to výborný. Jo, je to fakt dobrý. Je dobrý, hrozně mi chutná. Super. A naše malá si namáčí hranolky tady do Coca-Coli? Ne, do RC Coli, tady kolu nemají. Nemají tady Pepsi, nemají tady Coca-Colu, mají tady Royal Crown. Tak, já budu ochutnávat nejnudnější jídlo ever. Za to se trošku omlouvám, ale ten výběr tady byl fakt dneska hodně mizerný. Poprosil jsem, ať je ten řízek pořádně udělaný, což je pořádně naklepaný, to mám rád. Jo, koukněte, to je fakt jako úplně tenoučký maso, to je super. Struhanka taky dobrá. Luxus. No ale fakt luxus. Ten řízek je fakt strašně dobrý. Ano, si možná myslíte, že na řízku není moc co pokazit. A někteří z vás se mi smáli, když jsem řekl, je, to je super, že je to libový maso. Jo, a psali jste mi, že vlastně kuřecí maso nemůže být ani tlustý. Ale já oponuju, můžou tam být různý šlachy, můžou tam být různý prostě nehezký věci v tom kuřecí mase, je to tak, že jo. A takže já jsem vždycky rád, že to maso je prostě krásně bílý, čistý prostě. A hlavně ve Španělsku se setkávám s tím, že když si objednám kuřecí plátek, tak prostě oni, to není očištěný, to je prostě jako tak, jak to je, tak to je. Ale tady ne, tady je to fakt jako krásný, libový, bílý kuřecí maso. Asi ode mě nechcete, aby hodnotil hranolky, že jo, na tom není moc to pokazit. A few moments later. Když na druhou stranu, když tohle řeknu, tak si vzpomenu na hranolky z KFCčka. Takže vlastně i na hranolkách co pokazit. Tak, drze jsem takhle hrábnu manželce do talíře a dám si taky ten hermelín, musím ochutnat. Dám si k tomu tu výbornou brusinkovou omáčku, nebo prostě tady tyhle ty... Co to je? Přátelé, klidně napište do komentářů, jestli tohle jsou nakládané rozinky, nebo rozinková omáčka, nebo jak se tomu říká. A samozřejmě, když jsme u toho,
dejte prosím odběr, pokud jste ještě nedali. Tak jestli jste už dali odběr, tak já to ochutnám. Ten hermelín není špatný, je jako dobrý, ale manželka se nad tím vyloženě jako rozplývala, že mi přišlo, že to je něco jako úplně nadpozemského. To mi úplně jako nepřijde, ale pravdou je, že já jsem už jako manželku dlouho jako nikam nevyvez ven, jo, takže možná kdyby tady udělali chleba s máslem, tak by byla stejně nadšená. A akorát kdo teda nadšenej není, tak jsou děti. Jo, Danielko, jsi ráda, že natáčíme takhle u jídla? Tak to vidíte, no. Ale jako zase bylo by mi blbý přijít sám chlap objednat si tři jídla ještě polívku, jo. A teď pizza, labela tomu říkají, že? Polerich řekl, že to je taková, tuším, vysušená placka se spoustou ingrediencí nebo se spoustou přísad. Tak uvidíme, no. Manželce chutná, ale jak říkám, no, ona půl roku nikde nebyla. Ne, dělám si srandu, je to jenom 4 roku. A já jsem o poznání kritičtější. Já musím trošku šetřit, protože tam spousta síra. A já přece jenom ty mléčné výrobky, jako úplně ještě nejsme kamarádi, jo. Jako dělám něco pro to, aby jsme byli, ale... Tak se snad posel. Tak mě ta pizza vyloženě nechutná. Tam jako to je vyloženě mdlá chuť. Tam snad není sugo. Možná jim křivdím, ale jestli jo, tak není dobrý. Spíš je to nějaká malá vrstva kečupu, jo. Ale nevím, no. Chuťově strašně nevýrazná. To těsto je strašný. Je takový, jako to těsto má být tady, že jo, trošičku křupavý, má být vláčný. Tohle je takový jako blemcavý něco, jo, prostě vůbec toho nemám dobrý pocit. Jo, tady tohle to prostě má být trošku víc udělaný, má to být upečený, není. Jako ta pizza je suchá. Necítím žádný prostě rajčetovou chuť. A ty ingredience na tom jsou strašně nevýrazný. Manželka říká, že tohle jsou čerstvý žampiony. Ale zase. Ale já si myslím, že jsou, tohle podle mě jsou rozmražený. Huby se nemrazují a tohle fakt přesně tohle udělají čerstvý žampion. Manželka říká, že to je prostě čerstvý žampion. Ale chuť prostě je strašná, já nevím. Jako já si čas od času pizzu se žampiony dám. A ty žampiony z toho cítím, tady tohle mi přijde fakt taková mdlá, chuť vyloženě mdlá. Ale jestli manželka tvrdí, že to jsou 100% čerstvý žampiony, tak to jsou čerstvý žampiony, protože i kdyby nebyly, tak být musí, že jo. Tohle vidět nebo ochutnat Ital, tak ho trefí. To má s pizzou společného, akorát ten název a to, že prostě na nějaké upečené placce jsou navršený nějaký věci. Malej by chtěl být jednou youtuber, takže pojď. No, úplně ne. Tak co, jaký to je? Tak mě to napadlo. Ňam. No, úplně ne, ňam ne. Až budeš trochu větší, jak to za mě převezmeš, jo? To natáčení. No, tak dobře. No, budu tvůj pomáhač. Fanoušci? Tam máš kameru. A. Fanoušci? Chceš něco říct fanouškům, Daný? Tak jim něco řekni. Si tu kameru někam a neotravuj. No, se jdeme podívat, jak vypadá záchod. Na to jsem taky zvědavej. Takže dámy ne, páni. Tak. Takový normální hospodský záchod, co je super, co mám rád, místo sušáku, utěrky, to je hrozně příjemný. Vypadá to docela i čistě, pojďme se podívat. To je hodně optimistický mít tady 3 pisoáry, jakože by tady bylo, to snad tady není ani tolik lidí. Vypadá to čistě. Jsou tady ještě 2 takhle kabinky. Tak, všechno mají na fotobuňku. Čistý, fakt čistý, jako jo, to jako bez toho, je to jako opotřebovaný všechno, je to takový jako starší, to je vidět, ale je to čistý,
Tyjo, venku je fakt pěkná zima. No, já mám mezi tím tady v ruce účet. Takže jdeme ven, podíváme se, kolik jsme platili a zhodnotíme to. To, co jsem tady jet, nebo co jsem se odvážil ochutnat, tak si myslím, že je skutečná katastrofa. Ještě se podíváme, když už jsme venku, jak to vypadá předtím. Tady je pozůstatek nějakého dětského hřiště. Tady je takhle vyhozená židlička, rozpadlej takhle domeček, tady taková nějaká pidihoupačka, cedule. Tady je teda nábytek, já nevím, jestli ho vidíte, jo, tady jsou prostě venkovní stoly a celý je to tady takový, já nevím, no, jak u starých lidí na dvorku, tady jsou prostě pohozená paleta, nevím, jestli to vidíte, já doufám, že jo, jo, prostě si myslím, že u vstupu do restaurace je prostě pohozená paleta, tady nějaký vyhozený poutače, jo, to prostě tam nemá co dělat, no. Není to hezký. A hlavně, jak jsem říkal na začátku, kachna, mix zelí, mix knedlík neměli, avizujou. Výzdobu nemají úplně špatnou teda, to si musí nechat, že vypadá to, no, jako. A hlavně, ono to dokresluje ten sníh tady, jo, to je jako pěkný. V Házlově jsem, přiznám se, nikdy předtím nebyl. No nic, jdeme se podívat na tu cenu, na ty ceny, co jsme platili a zhodnotíme to celý. A asi to nebude moc dobrý hodnocení. Kuželna v Hazlově, určitě to na tu nálepku jako není, je to smutné. Já jedu. Tak, my už jsme zpátky na cestě, jsme na dálnici, zpátky do Karlových Varů. Já tady mám před sebou účet, kde je 711 korun. My si ho za chviličku rozebereme, nikam neodcházejte. Samozřejmě, uděláme nějaký rezime, ale já mám pořád hlad, jo? Já se musím ještě někde dojíst. Jo. Tak. A jsme v karlovarském kafé Pup, jsme tady dole v Grand Hotelu Pup v kavárně. A já si myslím, že tohle je nejlepší místo, kde zhodnotit ten pajzl, kde jsme právě teď jedli. A to z několika důvodů. Zaprvé jsem úplný blbec. No a to z několika důvodů. Zaprvé si potřebuju skalibrovat chutě. Tohle je feferonkový chlebíček. Stojí 65 korun a je naprosto luxusní. No a za druhé, proč jsme tady? Miláčku, cože to máš dobrýho? Malý nový řez. Dobrý? Je úplně luxusní. Pak tady máme samozřejmě dort pup, ten je takový trošku nahořklej, hrozně dobrý, obsahuje becherovku. A malý má harlekin. Prostě jsme se potřebovali dojíst. Já jsem si totiž myslel, že v té restauraci, kde jsme právě teď byli, se najím k prasknutí. Jo? Protože prostě mně nenapadlo, že by tam bylo na výběr 3 jídla a hnusná pizza, že já jsem celý den nic nejedl, abych v té restauraci mohl vyzkoušet celý jídelák. Ale nevěděl jsem, že celý jídelák jsou 3 jídla. Takže já odtamtud odjížděl prakticky hladovej, no a kde jinde se trochu docpat, než tady v Pupu, že jo. No a jak říkám, skalibrovat chutě po návštěvě v něčem tak strašným, jako byla kuželna. Mám tady účet. Zaplatili jsme nám 711 korun, pojďme si to projít. Birol světlý 35, kola stejně 35, frankfurtská polévka, mysleli asi tu zelňačku 39, hranolky dvoje po 40 korunách, kuřecí řízek 179, pizza Labela 159, smažený hřebelín 149 a limonáda pro děti tam byla za 35 korun, dohromady 711, nevím, proč jsem paní nechal 8 stovek, úplně zbytečně jsem jí dal vysoký díško. Nemyslím si, že ta obsluha byla na úrovni, aby si to zasloužila. Ale já si prostě myslím, že ta hospoda, to je prostě tragédie, to je prostě lokální pajzl, který nemá žádnej, no ani okresní přesah, ten nemá žádný přesah. Obsluha zmatená, venku nabízeli něco, co neměli. Prostě byl to strašný zážitek a já jsem rád, že jsem teďka tady a můžu si to nějakým způsobem vykompenzovat. No a hlavně, když manželkou někam jdeme, tak moje žena má ráda sladký a vždycky doufá, že bude nějaká sladká tečka, desert. Tam prostě žádný deserty neměli. Hele, ta hospoda je hrozná a já nechápu jednu věc. Oni už předtím říkali, že do toho cpou strašně peněz v tom ano šéfe. A řešili, jestli to zavřou, nebo jestli přestanou vařit. Jako to, co z toho je, je prostě paskvil. Je to prostě nějaký místní pajzel, kde se schází prostě štangasti v teplákách. A kuchyně jde nějak na půl.
když jsem se dal na kuželky, paní to musela zjišťovat. Jo, já nechápu, když prostě se restaurace objeví v televizi v pořadu, jako je Ano, šéfe, že z toho ta restaurace nebo ten podnik nedokáže prostě vytěžit víc. Co se týče jídla, tak já jsem prostě z té pici byl úplně nešťastný. Jako, jo, to byla jedna velká tragédie. Ten kuřecí řízek, ten nebyl špatný, ale tom pravda není moc co pokazit. Ty jsi měla ten hermelín? S hrnoukama, s brusinkovou omáčkou, mě to hlavně ze začátku chutnalo, protože jsem měla velký hlad. Říkám, já jsem manželku hrozně dlouho nikam nevytáhl, no, takže tebe by chutnal i párek rohlíku. A tak jako zpětně, když nad tím tak přemýšlím, tak bylo to taky průměrný, no. Podle mě hrozně podprůměrný, obsluha strašná, prostě je to... Ale nestojí to podle mě za návštěvu, je mi líto, doufal jsem, že prostě hodnocení bude lepší. Maláčku, seš teďka teda ráda, že jsme teď tady v Grand Hotelu Pup, je to tady lepší než kuželně? O hodně lepší. Překvapivě, já si jdu spát. Kdo neznáte, tak tohle je Dort Pup, je výborný, jak už jsem říkal, trošičku nahořklej, je v něm becherovka. Super je, že je úžasně vláčný. A rozhodně není suchý, naopak. Nahoře je čokoládový pařížský krém, taky nahořklej. A zároveň v tom dortu je vlastně nějaký ovoce, bych řekl, že to bude asi pomeranč, že? Luxus. Vidíte, chtěl jsem dělat recenzi restaurace Kužilna v Hajzlově a Hazlově, pardon, kde byl Plorech a končím tím, že tady a dělám recenzi hotelu Pup, Grand Hotelu Pup. Já tady do kafe Pup chodím hrozně rád, protože je to jedno z mála míst, kde vám dají decku dvě prostě šampaňského, kde rozlívají šampaňský. Samozřejmě láhev šampaňský dostanete všude, ale aby měli takovej odbyt šampaňského, že můžu mít neustále otevřenou láhev, to není za stolik míst, ani v Praze jich není tolik, takže za to jsem hrozně rád, ale jsem tu autem, takže domácí ledovej čaj. Já jsem dneska opravdu celý den nic nejedl, protože jsem se prostě těšil na tu žranici v tom Hazlově. Takže ještě teďka zvládnu tohleto, tohle je Schwarzwaldský dort. Je tam teda asi šlehačka nebo nějaký krém, který bych neměl, ale mě to fakt dneska asi jedno. No ale to je luxus. Za prvé ta šlehačka a za druhý ten korpus je nasáklý nějakým likérem nebo nějakou, snad co to je, vyšeň, třešeň? Vypadá, že tam je nějaká omáčka, rozvar, marmeláda. Manželka říká, že to vypadá na nějakou višňovou marmeládu, omáčku, aby možná i ten likér hádal nějaký, že v tom... Dáme si tady ještě tu zadní stranu. Takhle sloupneme tu čokoládovou kůžičku. Ale já bych to viděl takhle. Jestli máte možnost si vybrat, jestli pojedete do Pupu nebo do Hazlova, do té kuželny, jeďte radši do Pupu. Dobrý. Jo, tohle byl úplně nejlepší dort tady. Ty vole, já jsem tak předspanej. Jo, já taky. A ještě máme vejslušku. Se mi nechce ani řídit domů. No. Co kdyby jsme tady přespali? Jo, ale děcka tady asi nemají věci a to je mi taky něco. Tak já skočím pro věci domů, vrátím se a můžeme tady přespat. Tak jo, to je super nápad, ale vem si děcka s sebou. Tak už můžu jít rovnou s náma pro ty věci. Jo. Tak půjdeme všichni pro věci a tak pak se půjdeme vyspat. Dobré ráno z Karlových Varů od karlovarského Grand Hotelu Pup v Karlových Varech. Podobných přežíraček, jako byla ta včera v kafé Pup, bylo za poslední dny, řekl bych, až možná přes příliš. A co je horší, začíná se to projevovat na mý váze a to, co jsem pracně celý rok hubnul, tak se pomaličku, plíživě vrací zpátky a to nechci. Takže je na čase dát se znovu do formy a začít trochu řešit váhu. Prostě trochu zhubnout. Ale tentokrát nebudu hubnout sám. My totiž budeme hubnout spolu. No a abychom to hubnutí měli aspoň tady na Karlovarsku trochu jednodušší, tak jsem se spojil s Jídlo pod nos. Přesně tak, tam jak jsem jeden den jezdil jako kurýr. No a už tady mám jídlo. Po dlouhé době něco
přece jenom trošku dietního. No a vy, pokud máte v plánu taky zhodit pár kilo, tak určitě dejte odběr, protože tady v Karlových Varech společně z Jídlo pod nos budeme hubnout. Už teď pro vás můžu slíbit nějakou soutěž, ale hlavně za každý kilo, který zhubnu, pošlu nějaký peníze na charitu. Takže určitě sledujte, za pár dnů začínáme, bude o tom video, budeme si povídat, jak zhubnout, co jsem dělal špatně a proč jsem zase pár kilo nabral, ale já si myslím, že v průběhu ledna to napravím a že to půjde poměrně snadno. Takže se na vás těším za pár dnů ve videu o hubnutí, no a já se jdu pustit tady do toho salátu s kuřecím masem, kde je hromada bílkovin a to je přesně to, co budeme v lednu potřebovat, spoustu bílkovin. Mějte se krásně, dejte odběr, přeju všechno nejlepší do nového roku. No a kromě hubnutí nás tady na kanále čekají nějaký drobný změny, já doufám, že k lepšímu. To je asi ode mě fakt dneska všechno, já mám hrozný hlad, jdu jíst. Čau.